Startuje nejnovější magazín z Jindřichova Hradce a také tentokrát si pro vás naše štáby nachystali řadu pozvánek i reportáží. Tak pojďme na první z nich. Stavební práce podél komunikací na Otíně slibují lepší komfort a hlavně větší bezpečnost chodcům. Mezi autobusovými zastávkami se buduje nový chodník. Po jeho délce vyrostou i lampy a když už tady práce běží, dojde i k posunutí problematického přechodu přes silnici. Zejména na cestující městskou hromadnou dopravou teď cílí stavební ruch podél komunikací v místní části města Otín. Mezi autobusovými zastávkami Otín Točna a Otín Rozcestí vzniká v těchto dnech 1,5 metru široká asfaltová komunikace pro pěší. Máme rozjetou akci, která se týká, řekněme, dokončení chodníků. V podstatě od té části, jak byla bývalá hospoda v Otíně, směrem k zahradnictví Motl a vlastně půjdeme až do takové té zatáčky směrem jako k bývalé Jitce. Tam budeme v souvislosti tady s tou akcí budovat i zastávku autobusu, protože dneska je tam vlastně provizorní zastávka, takže aby to splňovalo všechny ty normy, co to splňovat má, včetně vlastně přístřešku. Ani během vlastní výstavby nové zastávky u rozcestí ve směru z Jitky nepřestanou autobusy u nástupiště stavět. Nějaké omezení samozřejmě musíme očekávat, ale vždycky se snažíme, aby to prostě bylo co v nejmenší míře a ty občany, kteří třeba využívají v tomto případě to MHDčko, aby to bylo opravdu co v nejkratším čase a nebylo to omezení příliš dlouhé. Celá investiční akce navíc počítá se zrušením problematického přechodu v blízkosti křižovatky hlavní silnice se zdejší komunikací. Jako náhrada tu vzniknou místa pro přecházení. My vlastně budeme hejbat s tím místem, co je vlastně u té bývalé hospody, tam vlastně bude místo pro přecházení a vlastně další přechod nebo další místo pro přecházení bude směrem na Hospříz a je to vlastně před vstupem nebo před vjezdem do toho zahradnictví. Tak tam vlastně bude druhé místo pro přechod té dvojkové silnice. Místa pro přecházení mají stejně jako nový chodník zajistit chodcům větší bezpečnost. Cestou na autobus zatím komunikace pro pěší totiž scházela úplně. Dneska vlastně ten chodník končí u té hospody bývalé a dál, pokud by někdo chtěl jít nahoru, tak by vlastně musel po té poměrně frekventované silnici, takže se bude jednat opravdu o výstavbu úplně nových chodníků. Já bych možná ještě doplnil, že v souvislosti s touto akcí je to v podstatě taková, nechci říct tradice, ale má to logickou návaznost, tak vlastně budeme budovat i veřejné osvětlení, aby opravdu pro ty občany to tam bylo komfortní a bezpečné. Veškeré práce si vzala za své Jindřichohradecká společnost s ručením omezeným Světelsky stavební. Radnice jí za nové chodníky, zastávku světla a místa pro přecházení zaplatí cirka 5 600 000 korun. Z Jindřichova Hradce Lucie Váchová. Parkoviště v ulici u nemocnice je opět přístupné veřejnosti. Najednou tu svoje auta může nechat i více jak 60 řidičů. Za stání se tu nic neplatí, je ale třeba počítat s časovým omezením. Kvůli koronaviru se parkoviště zabývalou prodejnou potravin naproti staré vrátnici nemocnice proměnilo na čas v odběrové místo na získávání vzorků. Parkování tu pak bylo vyhrazené jenom pro klienty odběrového místa a pro zaměstnance. Hlavně pacienti a návštěvy tak přišli o možnost nechat auto co nejblíž nemocničnímu areálu. To se ale teď mění. Za ulicí u nemocnice můžou znovu nechávat svoje auta všichni řidiči. Kapacitně se sem najednou vejde i více než 60 zaparkovaných vozidel. Na původní režim tu najel i provoz parkoviště. Stání aut je tady bezplatné. Zároveň tu ale platí časové omezení. Řidiči tu můžou svoje auto nechat nejdéle 4 hodiny a pokud nechtějí botičku, neměli by zapomínat používat parkovací kotouč. Auta je tu taky třeba nechávat jenom uvnitř parkoviště a nezastavovat na příjezdové komunikaci, která celé místo spojuje s ulicí u nemocnice. V Jindřichohradeckých ulicích jsou po zimě opět vidět značky s jednodenním zákazem stání a když na vyznačené datum dojde, na místo zaparkovaných aut se v ulici objeví čistící stroje. 10 týdnů dlouhé blokové čištění ulici v tuhle chvíli skoro v polovině. Pro řidiče to znamená ohlídat si čas, kdy mají s autem ze svojí ulice zmizet.
V týdnu po Velikonocích se namísto zaparkovaných aut objeví čistící stroje v ulicích Archiváře Teplého, Novákova, Klaudiusova, Družstevní a v ulicích Elišky Krásnohorské, Václavská a Husova. Blokové čištění ulic ale postupně provedou pracovníci služeb města po celém Jindřichově Hradci. My v podstatě máme dvě auta, která čistí silnice, to jsou ty větší zametací stroje, a potom máme další čtyři stroje, které zametají chodníky. Na blokové čištění po zimě mají služby města 10 týdnů. Zatím není hotovo ani z poloviny. Stroje a spolu s nimi i upozornění na jednodenní zákazy stání se tak po městě budou objevovat ještě do konce května. My vlastně týden dopředu umísťujeme zákazové značky na těch místech, kde probíhá blokové čištění. Proto bych chtěl požádat všechny řidiče, aby si svá auta přeparkovala a nepřekáželi nám při této činnosti, protože na blokové čištění se dostáváme jednou za rok a pak ty místa zůstávají neuklizená. A když je tam parkoviště v provozu, tak už se tam zpátky nedostaneme. Kdo svým parkováním čištění znemožní, toho po návratu k autu čeká domluva s městskou policií. Za nedodržení dopravního značení se totiž dávají botičky. Většinou problémy nastávají na těch větších sídlištích, takže hlavně na Vajgaře a na Hvězdárně, protože tam je takové víc anonymní a v těch ulicích s těmi rodinnými domky tam jsou více spořádaní řidiči. Ve městě se nachází cirka 90 kilometrů silnic a zhruba stejné množství chodníků. Blokového čištění se týká zhruba polovina komunikací. Samozřejmě blokové čištění se netýká úplně všech. Ty některé cesty, které jsou průběžné, tak ty čistíme několikrát do roka, ale místa, kde vlastně jsou záchytná parkoviště, parkoviště na sídlištích anebo parkují v těch ulicích auta, tak tam se hlavně dělá to blokové čištění, ale jinak ostatní chodníky a komunikace se čistí během roku ještě několikrát. Kromě značek se zákazem stání přímo v ulicích se hlavně řidiči mohou podívat, když se čistící stroje objeví zrovna v jejich lokalitě. Harmonogram prací je ke stažení buď na internetových stránkách služeb města nebo na oficiálním webu Jindřichova Hradce. Z Jindřichova Hradce Lucie Váchová. Velikonoční veselice se do muzea Jindřichohradecka v sobotu 9. dubna vrátila po téměř tříleté odmlce. Celodenní program začal průvodem hrkaček a řechtaček dětského rytmického souboru Hakuna Matata, který zamířil ke kraslicovníku na náměstí Míru. Po krátkém vystoupení se všichni vrátili zpátky do muzea. Tady čekali nejenom na děti tradiční velikonoční dílny, ukázky řemesel, stánky místních neziskovek a nechyběla ani hudební vystoupení. Letošní velikonoční veselice v muzeu Jindřichohradecka začala v sobotu 9. dubna průvodem ke kraslicovníku, který stojí na náměstí Míru a ozdobili ho žáci jindřichohradeckých školek a škol. Po krátkém vystoupení dětského rytmického souboru Hakuna Matata se průvod vrátil do muzea, kde byl pro děti i dospělé připravený bohatý program. Tady nás již v konferenčním sále a ve výstavním sále čekají velikonoční dílničky, na kterých si mohou děti vyzdobit kraslice, upléct pomlásky, vyrobit různé velikonoční dekorace anebo dárky. Čekají nás tady ukázky tradičních řemesel, Lůčkova hračkolna. Celý den nás bude doprovázet spousta muziky. Za chvíli bude mít své vystoupení Jarošovská krojová družina. Již jsem se zmínila o Hakuna Matata, dětském rytmickém orchestru. Bude hrát i harmonikář Ondřej Vácha a takovou třešničkou na dortu bude v jednu hodinu vystoupení cymbálové kapely Notečka z Břeclavy. K velikonočním svátkům samozřejmě patří zdobení vajíček. Tradiční voskovou metodu návštěvníkům veselice ukázali členky Jarošovské krojové družiny. Jsou to vajíčka, které pocházejí z Jarošova nad Nežárkou a jmenuje se to tak jako krajka, velikonoční krajka. To už jsme tak zvyklí odmala tam malovat a snažíme se to ještě udržovat, ty zvyky, co byly. Vajíčka se malují včelým voskem, pak když se to namaluje, tak se dají do barvy a pak se zase stírají nad ohýnkem, nad kahánkem, aby ten vzoreček vyniknul bílej. A musí být bílý vajíčka, aby to vyniklo. Návštěvníci muzea si také mohli vyzkoušet pletení pomlázek. Správný postup je naučil místní košíkář. Způsobuje strašně moc. Pletou se kulatý, hranatý, z 6 prutů, z 8, z 9, z 12. Ale jako a nejrozšířenější normálně z těch 8. To je tohleto. To je taková ta nejklasičtější pomlázka, co se dělá tady u nás na jihu. Ale vždycky se lidi ptají, jako jak bolejí z toho ruce, ne? A vždycky říkám, no,
Z košíku skoro nebolej, ale z pomlázek, jo. Z těch, jak to člověk pořád musí utahovat, tak z toho teda trošku prsty bolej. Když si upletete jednu, tak ne, ale když jich pletete 20, tak už je to horší trošku. Své umění během velikonoční veselice předvedl i sklář. Vidíte výrobu skla na sklářském kahanu, jo, někdy se tomu taky říká vlastně jako výroba vynutých perlí, ale já jsem se vydal jinou cestou, takže vynutý perly jako takový moc nedělám, spíš se snažím dělat nějaký dekorační předměty, jaký tady vidíte kolem sebe, jo, dejme tomu zvířata, postavy různý, mandaly a podobně. Jo. Moje dílna je ve Vícemili u Červené Lhoty. Je třeba to řemeslo taky ukazovat, no, nejenom prodávat výrobky, ale lidi potřebují vidět, co se zatím za tu práci skrývá a kolik to dá námahy, práce a šikovnosti. Během veselice si návštěvníci mohli také zakoupit výrobky místních chráněných dílen. V muzeu nechyběl stánek otevřených oken Borovanského Nazaretu, domova Kopretina z Černovic a také Jindřichohradeckého výchovného ústavu. Z Jindřichova Hradce Lucie Váchová. Komedii o třech sourozencích a jedné poslední vůli nabídnou Jindřichohradecká prkna, která znamenají svět. Pro milovníky hraného umění zahrají herci z pražského divadla Palas už ve čtvrtek. Ráda bych vás pozvala jménem Městské kultury Jindřichův Hradec na divadelní komedii Gura Korena. Neperte se prosím vás 21. dubna o 19 hodin do divadelního sálu Kulturního domu Střelnice. Jedná se o divadelní předplatné skupiny A a náhradní termín za plánované únorové uvedení. Hru přiveze divadlo Palas, kdy v režii Petra Svojtky hrají Martina Hudečková nebo Zuzana Slavíková, Zuzana Kajnarová, Miroslav Etzler, Ladislav Hampl a další. Divadelní komedie o třech sourozencích, kteří se sešli v advokátní kanceláři, aby si vyslechli otcovu poslední vůli. Důrazným přáním zesnulého v poslední vůli je, aby se jeho děti měly rádi a neprali se mezi sebou. Co ale překvapivé je, že největší díl dědictví má získat jakási tajemná dáma. Rozuzlení bude překvapivé. Vstupenky lze dokoupit v pokladně Kulturního domu Střelnice nebo na www.kultura.jh.cz. Děti ze základní umělecké školy Vítězslava Nováka pomůžou Ukrajině. Před poslední dubnovou sobotu chystají benefiční vystoupení pod střechou Kulturního domu Střelnice. Spolu se školní swingovou kapelou se tady předvedou i žáci literárně dramatického oboru. Rád bych pozval všechny fanoušky naší swingové kapely Swinging Saxophones na koncert, který bude 23. dubna, což je sobota. Bude to od 17 hodin odpoledne na Střelnici a součástí tohoto vystoupení budou také recitátoři našeho literárně dramatického oboru. A rozhodli jsme se, že vstupné budeme věnovat na podporu Ukrajině. Velikonoční a postní hudbu zařídí pro své posluchače Jindřichohradecký chrámový sbor Adama Michny. Vystoupí při předposlední sobotě v měsíci v kostele na Nebevzetí Panny Marie. Koncert začíná v 18 hodin. Rád bych pozval diváky Jindřichohradecké televize na koncert velikonoční a postní duchovní hudby, který se uskuteční 23. dubna v sobotu od 6 hodin zde v krásném chrámu na Nebevzetí Panny Marie v Jindřichově Hradci. My se budeme těšit na vás a když přijdete, můžete se těšit na Mozartovu mši, poslední dokončenou misu solemnis C-dur. Můžete se těšit na úryvky z Janových paší od Johanna Sebastiana Bacha a můžete se těšit na další autory renesanční a moderní duchovní hudby. Nedělní program divadelního sálu Střelnice bude patřit dětem. Při předposledním dubnovém víkendu sem nejmenší diváky přijedou pobavit Jů a Hele. Městská kultura Jindřichův Hradec vás zve na divadelní pohádku Veselá pouť, která se uskuteční 24. dubna od 16 hodin v divadelním sále Kulturního domu Střelnice. Jedná se o loutkovou reví, ve které vystoupí Jů a Hele a přenese vás do světa zábavy, legrace a kouzel. Vstupenky zakoupíte v pokladně Kulturního domu Střelnice nebo na www.kultura.jh.cz.
Státní hrad a zámek v Jindřichově Hradci vítá letošní první hosty už od začátku dubna. Spolu s tradičními prohlídkovými okruhy se na letošní sezonu chystá nejeden kulturní a společenský zážitek. V plánu jsou divadla, ale i výstavy. My jsme se na začínající sezonu byli zeptat kastelána Jana Mikeše. Historie státního hradu a zámku v Jindřichově Hradci sahá tisícovku let zpátky. Během celé dlouhé doby v sobě panství nad Vajgarem dokázalo uchovat střípky dějin, ať už v dobových artefaktech nebo v pozůstatcích původních staveb. Od začátku dubna je památkový komplex otevřený návštěvám. Turisté i místní se mohou chodit denně mimo pondělí, a to i včetně svátků. V letošním roce se můžou návštěvníci těšit například na akci Splašená vejce, která dlouho nebyla. Stejně tak budeme pokračovat také s výstavou ve druhém patře Adamova stavení, kde od června bude otevřeno, dá se říct, zámecké muzeum, poněkud inovovaná výstava o Černínech, která tam byla v předešlých letech. Z předchozích sezon čekají na návštěvu zámeckých hostů i rozpohybované loutky. Charlestonové tanečnice, Mořská pana nebo cirkusové obludárium jsou dílem výtvarnice Stanislavy Stuchlé. Od května budeme mít výstavu nesmírně zajímavých, hezkých obrazů Lucie Novotné, malířky, která vlastně se věnuje téměř tradiční krajinomalbě s tím, že vychází i z obrazů třeba z 19. století a jsou to skutečně nádherné obrazy, čili tam nás čeká otevření v polovině května. A ještě předtím, hned od začátku května, budeme mít otevřenu takovou výstavu, nevýstavu. Bude to ukázka vlastně několika kostýmů z pohádky Tajemství staré Bambitky 2, která se natáčela loni v Jindřichově Hradci. Kostýmy hlavních postav se objeví zrovna přímo na místech, kde pro pohádku vznikaly záběry. Návštěvníci tak sami dostanou možnost porovnat, jestli a jak se kvůli natáčení museli interiéry zámku změnit. Vnitřních prostor má památkový komplex bohatě. Prohlídky se tu nabízí ve čtyřech základních okruzích. Je to především starý palác, který je z větší části z první poloviny 13. století. A dále to je Adamovo stavení, které vlastně letos, stejně jako v předešlých letech, otevíráme už celé ve třech patrech. Vlastně v každém je trochu jiná expozice zahrnující interiéry od 16. až do začátku 20. století, plus ty výstavní prostory, které zase hovoří o historii rodů, které v Jindřichově Hradci byly, to znamená Pánů z Hradce, Slavatů a Černínů. Speciální prohlídky budou letos i ty noční. Plánují se na začátek hlavní sezóny a za přispění 30 herců návštěvníkům přiblíží okolnosti počátku 30-leté války. Nepůjde ale o jedinou letní zámeckou kulturu. Začátkem prázdnin pohostí nádvoří činohru, na konci srpna bude zase tradiční opera. A i když bude na zimu zámek už zavřený, prostory mají po covidové pauze ožít ještě před Vánoci. Druhý adventní víkend nabídne vánoční trhy. Po celou sezónu má zámek co nabídnout taky dětem. Loni se pro nejmenší otevřela speciální prohlídková trasa. Letos na rodiny s dětmi myslí i výše vstupného. Vzhledem k tomu, že jaksi finanční situace památkového ústavu není příliš růžová, což tedy bohužel vedlo i k drobnému nárůstu vstupného, které se letos zvyšuje. Nicméně tím pozitivním je, že například vstupné pro děti kleslo na 40% toho dospělého vstupného. Čili bude to trošku jednodušší pro rodiny s dětmi se přijít podívat na zámek. Součástí zámeckého komplexu je taky vyhlídková věž. Říká se jí Černá a vysoká je 32 metrů. Výška mimochodem přesně odpovídá i hloubce zámecké studny, což potvrdilo měření z loňského roku. Pro místní hrad a zámek tak pořád platí pořekadlo. Tak jak je studna hluboká, tak je místní věž vysoká. Z Jindřichova Hradce Lucie Váchová. Ze sportu mám pro vás taky jeden tip. Vody plaveckého bazénu totiž opět rozvíří velikonoční štafety tak, jak je tradičně pořádají studenti fakulty managementu. Tentokrát všechno proběhne už ve středu.
Já bych vás jménem Univerzitního sportovního klubu Fakulty managementu chtěla pozvat na velikonoční plavecké štafety, které pořádáme 20. dubna od 17.30 v plaveckém bazéně v Jindřichově Hradci. Svůj tým od 5 až 12 členech můžete zaregistrovat prostřednictvím facebookové události nebo na e-mail plaveckéštafety2022@gmail.com. Těšíme se na vás. Jako poslední tým skončili jindřichohradečtí basketbalisté v nadstavbové části sezony 2021-2022. Na místo udržení se v nejvyšší soutěži teď Vajgarské Lvy čeká baráž. Ve dvou květnových zápasech budou GBA Lions bojovat o místo mezi českou elitou a možnost pokračovat v KNBL i příští sezonu. O udržení v nejvyšší basketbalové soutěži mužů v republice KNBL bojoval áčkový kádr od Vajgaru v nadstavbové části A2 s týmy z Děčína, Nymburka, Olomouce a Ostravy. Během února a března nabídla prodloužená série utkání Jindřichovu Hradci 12 zápasů. GBA Lions ale vyhráli jenom 4x. My jsme se snažili dohnat Olomoucko, které bylo před námi. Chvílema to vypadalo, že se nám to podaří, nicméně rozhodlo utkání v Olomouci, které jsme prohráli a vlastně v posledních 3 zápasech už byla jen teoretická naděje, která stále žila. Neměli jsme to ve vlastních rukou, ale tím, že jsme některé ty zápasy prohráli, tak už potom bylo jasné, že s největší pravděpodobností skončíme poslední a to se také stalo. Na Jindřichův Hradec tak čeká baráž. Venkovní zápas bude už v pátek 6. května. Doma se pak bude hrát 2 dny na to v neděli 8. GBA Lions se jako tým z chvostu nejvyšší soutěže utká s vítězem první ligy, která se ale ještě dohrává. Favoritem je v tuhle chvíli Slavie Praha. Adepti na barážového soupeře jsou ale také Svitavy nebo Písek. Prohra bude pro Jindřichův Hradec znamenat návrat do první ligy, kde vajgarští basketbalisté působili předchozí 3 roky. Vítězství naopak bankéřům umožní opustit roli nováčka v KNBL a na podzim začít druhou a snad úspěšnější sezonu, než byla ta uplynulá. Pro nás je ta sezona velkým zklamáním. My jsme ty očekávání a naděje měli úplně nikde jinde, ale to teď musíme zapomenout a soustředit se na to, aby jsme tu nejvyšší soutěž tady zachránili. Do nejvyšší soutěže v basketu mužů se hráči z GBA Lions vrátili loni na podzim získáním licence od končícího týmu Turů Svitavy. Držet krok s nejlepšími národními týmy se vajgarským bankéřům nedařilo i kvůli četným zraněním a oslabenému kádru. Sezónu celou hodně ovlivnila zranění Torina Dorna, což byl od začátku sezóny náš nejlepší hráč, vlastně nejlepší střelec KNBL a začalo to zlomenou kostí na ruce a když se po několika měsících vrátil do zápasu, tak po pár zápasech si takzvaně utrhl koleno, vlastně si přetrhl křížový vaz v koleni a čekala ho operace, kterou už teda absolvoval, ale bohužel my jsme ho po velkou část sezóny neměli k dispozici a to samozřejmě hodně ovlivnilo výkony družstva. Na baráž se teď jindřichohradečtí Lvy připravují v sestavě obohacené o nová jména, a to nejenom přímo v týmu, ale i v trenérské funkci. My jsme ještě přivedli jednoho ukrajinského hráče, který trochu té hře pomohl, nebo tomu hernímu projevu. Nicméně teď bude důležité se soustředit na baráž. Skončil tady trenér, který tady působil celou sezónu a byl nahrazen novým. A vlastně tu pozici teď zaujme Julián Beďko. Příznivci jindřichohradeckého basketu budou moci áčkový tým podpořit v setrvání v nejvyšší soutěži nejenom na domácím barážovém utkání. Na 6. květen, kdy se bude hrát na palubovce soupeře, se totiž vypravuje autobus pro fanoušky. Kdo se bude chtít venkovního barážového zápasu zúčastnit, může se přihlásit na mail basket@hradec.cz. Počet míst je omezený kapacitou autobusu. Z Jindřichova Hradce Ondřej Alexandr, Kronika. Zpravodajský magazín končí. Mějte dobrý vstup do druhé půlky dubna a já budu rád, když se zase uvidíme při některém z dalších magazínů naší televize.